Paní Monika dříve řešila rezervace formou tuška a papír. Musela neustále odbíhat od klientů a vyřizovat telefonáty. To nebylo příjemné ani pro ní, ani pro její klienty, kterým se kvůli neustálým telefonátům prodlužovala návštěva salonu. Proto paní Monika zvolila rezervační systém Kolibri. Ten dovoluje jejím klientům objednat se naprosto kdykoliv pomocí chatbota. Najednou se vůbec nemusela starat o vyřizování objednávek, jelikož chatbot komunikuje s klientem místo ní. Rezervace je velmi jednoduchá. Její klienti nemusí vyplňovat žádné zbytečné formuláře. Objednávají se přes Facebook Messenger, kde s nimi komunikuje chatbot. K ní dorazí již hotová rezervace, kterou stačí jen potvrdit. Paní Monika má díky Kolibri daleko více času na svou práci a méně starostí s administrativou. Pokud i vás trápí úkony spojené s rezervacemi a chcete ušetřit čas, domluvte se s námi nezávaznou schůzku pomocí formuláře na našich webových stránkách nebo nám zavolejte. Rádi se vám budeme věnovat.